Na Veletrux jsme letos v první řadě přišli s nejsilnějším sériově průmyslově vyráběným robotem, což je M2000IR2300, který unese 2300 kg, což je vlastně v podstatě rekord ve své kategorii. A to je takový hlavní tahák. Druhý hlavní tahák je kolaborativní robot malý, kdy my jdeme opačnou cestou než naši konkurenti, kdy my jsme začali velkým kolaborativním robotem, který ve své podstatě stojí za mnou. Malý kolaborativní robot unese 7 kg a je úplně něco jiného než ten velký, který unese 35 kg. Kontaktů v průběhu veletrhu je spousta, ale tím, že prodáváme složitou techniku, prodáváme průmyslové roboty a CNC stroje, tak ty jednání se táhnou někdy v řádech týdnů, někdy v řádech měsíců. Takže něco, co započalo před veletrhem, se může doladit během veletrhu, něco, co začalo na veletrhu, se doladí třeba až půl roku po veletrhu. Takže svůj přínos to má, minimálně se tady potkáme se svýma současnýma, případně potenciálníma zákazníkama.